hezký červencový den ze studia Strakonické televize. Máme pro vás další regionální zprávy. Novela dopravního zákona přináší celou řadu novinek v bodovacím systému. Začaly přípravy na vybudování protipovodňové ochrany města, ošetřuje se Lipová alej. Plavecká akademie pro handicapované se ve Strakonicích koná již po 19. Novela silničního zákona od 1. srpna upravuje kromě jiného i bodový systém. Zvyšuje se počet bodů za nepoužití pásů či neposkytnutí první pomoci. Ruší se jednobodové a šestibodové sankce. Za vypnutá světla už trestné body nezískáte, ale každého, kdo od srpna nazbírá 12 bodů, čeká psychologické vyšetření. Počet bodovaných přestupků v dopravě se za pár dní sníží, a to ze 43 na 27. Z toho se ale v 10 případech sankce zpřísňují, často až na 7 bodů, jako například za neposkytnutí první pomoci. Na 7 bodů se zvyšují i přestupky, jako jsou otáčení, couvání nebo jízda v protisměru v místech, kde je to zakázáno, vyjíždění na železniční přejezd, také tam, kde se nesmí, či řídili řidič i přes zákaz, kdy mu byl odebrán řidičský průkaz. K 19. červenci evidovali na dopravním odboru městského úřadu za oblast Strakonická a Volínská 26 řidičů, kteří se dopustili přestupku za 12 bodů. Toto číslo stále narůstá, přestože platí, že po 12 měsících bez trestné činnosti se řidičům automaticky 4 trestné body umazávají. Většinou to ty řidiči nestihnou a dokážou se nám vybodovat na pásech, na světlách, opravdu na takovýhle maličkostech. Za jízdu bez světel už řidičům body nehrozí. Zmírňuje se i postih za telefonování během jízdy ze 3 na 2 body. Zpřísňují se ale přestupky u pásů a autosedaček. Nepoužili řidič při přepravě dítěte bezpečnostní zádržný systém, dopouští se přestupku, u kterého byl bodový postih zpřísněn ze 2 bodů na 4 a při nepoužití bezpečnostních pásů u dospělé osoby ze 2 bodů na 3 body. Na řidiče z 12 body čeká novinka, povinné psychologické vyšetření. Dosud ho podstupovali pouze řidiči z povolání a v České republice u něj neprojde od 5 do 20% vyšetřených. Na území Strakonicka má akreditaci Adéla Doležalová. Ta vyšetření vybodovaných lidí popisuje takto. Čeká je 6 až 8 hodin práce, kdy se testuje osobnost, testují se charakterové vlastnosti, testuje se jejich odhodlanost zvládat zákon tak, jak se má. A samozřejmě bude to vždycky individuální podle toho, čím se vybodovali. Jestli to je alkohol nebo psychotropní látky, jestli je to rychlá jízda, jízda na červenou. O možnost řízení ale můžete přijít i bez vybodování. Velmi často se stává, že řidiči starší 60 let zapomínají na doklad lékařské způsobilosti. Ten jim musí včas vystavit praktický lékař. Po policejní kontrole už je pozdě a zákon dodatečné vystavení dokladu nezohledňuje. Hrozí mu ve správním řízení pokuta od 5 do 10 000 a zároveň správní orgán musí uložit zákaz činnosti, spočívající v zákazu řízení všech motorových vozidel od 0,5 roku do 1 roku. K reportáži máme ještě jednu zajímavost. Za volant usedá hodně lidí, kteří vůbec nevlastní řidičské oprávnění. Pro představu, na Strakonicku a Volínsku dosáhlo hranice 12 trestných bodů 126 lidí, ale 40 z nich nebylo držiteli řidičského průkazu. 1/3 všech vybodovaných motoristů jsou tedy neřidiči. A ještě přidám jedno upozornění. Nejpozději do konce příštího roku si musí vyměnit řidičský průkaz každý, jehož doklad byl vydán v roce 2001 nebo 2002. Poslední dobou se rozmáhá výtržnost na Strakonickém hradě, a to v podobě lovení mincí ze zdejší studny. Návštěvníci do ní házejí drobné proštěstí a mládež se je následně pokouší vylovit pomocí magnetu připevněného na tyči. Městská policie zaznamenala v poslední době 3 případy. Po každé měli ale výtržníci smůlu, protože je viděla městská kamera. Lipová alej v Nábřežní ulici ve Strakonicích nyní prochází ozdravnou kůrou. Kvůli blížící se výstavbě protipovodňové ochrany města čekají stromy zabezpečovací opatření, která by měla zabránit jejich poškození v průběhu stavby.
ale i na nábřeží řeky Otavy tvoří 30 lip velkolistých, jejichž stáří je odhadováno zhruba na 60 až 80 let. Toto stromořadí je vedeno jako významný krajinný prvek. Stavební práce na opěrné stěně, která bude součástí protipovodňové ochrany města, by je mohly stromy poškodit. Proto bylo již v projektové dokumentaci pamatováno na jejich ochranu a součástí stavby je i jejich zabezpečení. V průběhu minulého týdne byly ošetřeny koruny stromů. V korunách stromů budou provedeny základní zdravotní řezy, odlehčení korun a provedení podchozích a podjezdních výšek, tak aby prostě se tam mohla dostat drobná mechanizace a zejména, aby se tam dostala mechanizace u přípravy provádění té opěrné stěny. Základní zdravotní řezy v korunách stromů by měly zajistit zlepšení provozní bezpečnosti a současně udržet lípy v co nejlepším zdravotním stavu. Kromě kmenů a korun lip bude muset být zabezpečen také kořenový systém stromů. Nejprve dojde k šetrnému zařezání kořenů a následně bude vytvořena takzvaná kořenová clona. Dojde k nasypání speciálního substrátu geotextilie a zabezpečení tak, aby ty kořeny byly ochráněny během stavby. Ondřej Fajt dále dodává, že tloušťka kořenové clony bude zhruba 40 cm a bude zahrnovat celou hloubku prokořeněné oblasti. Směrem k pozdějšímu stavebnímu výkopu pak dojde k zřízení stabilního zetlívajícího bednění jako zábrana proti vysypání substrátu při odtěžení zeminy. Prostor mezi bedněním a ošetřenými kořeny bude vyplněn vzdušným substrátem. Až do výstavby musí být kořenová clona udržována neustále vlhká. V rámci revitalizace stanoviště dojde pak k odstranění svrchní vrstvy půdy, její výměně a zamulčování povrchu. Rada města Strakonice schválila nová pravidla pro pronájem bytů v domě s pečovatelskou službou v Rybniční ulici. Novinkou je bod, který říká, že senior musí být minimálně 6 měsíců před podáním žádosti o tento byt uživatelem některé sociální služby. Zároveň se zvyšuje nájemné v těchto bytech, a to z necelých 17 korun na 50 korun za metr čtvereční. Město Strakonice vlastní 77 bytů v domě s pečovatelskou službou. Již po 19. patří část léta na plaveckém stadionu na Křemelce ve Strakonicích handicapovaným sportovcům. Občanské sdružení Kontakt BB zde po 3 týdny pořádá takzvanou plaveckou akademii, která je určena pro osoby s tělesným postižením. Plave se pro radost i v rámci přípravy na mezinárodní závody. Plavání neodmyslitelně patří k létu a slunečným dnům. Plavecké léto Kontaktu BB je již po 19 let spjato se Strakonicemi. Letos se 3týdenního programu zúčastní více než 100 sportovců, kteří jsou podle věku rozděleni do 3 turnusů. Každý týden se také na závěr koná plavecká zkouška Strakonice Cup, která ukáže pokrok dosažený pilným tréninkem uplynulých dnů. My jsme natáčeli závod, kdy své dovednosti poměřovali dospělí plavci. Asi je dobré říct, že plavání je asi jednou z nejvhodnějších pohybových aktivit i pro lidi s velmi těžkým postižením, s velmi těžkým handicapem. Ten návrat do té vody je pro spoustu lidí velmi důležitým okamžikem i nejen ve sportovní kariéře, ale třeba i vůbec jako ve obyčejném životě. Je to docela dobrý se v té vodě si dokázat, že jsem sportovcem, jsem soběstačný, jsem stejný jako všichni kolem. S tím souhlasí i Zbyněk Švehla, několikanásobný účastník triatlonu Ironman, který se koná na Havajských ostrovech. Zde na účastníky čeká 3800 metrů plavání, 180 km na kole nebo na handbajku a běžecký maraton, který handicapovaní překonávají na speciálním vozíku. Tak já myslím, že to nejlepší, co na tom je, začnu od toho pozitivního, jak to je asi ten pocit té svobody, že od toho, že se třeba člověk, který sedí na vozíku, tak najednou se v té vodě cítí jako svobodně bez toho, a pohyb bez toho vozíku je takový osvobozující. Pro Zbyňka Švehlu je týden na strakonickém bazéně přípravou na mezinárodní závod. Čeká ho totiž cesta do Belgie, kde se zúčastní soutěže takzvaného půl Ironmana. Vedle Zbyňka Švehly ale ve strakonickém bazénu trénují samozřejmě i sportovci, kteří plavou zkrátka pro radost. Za těch 20 let se nezměnila i jedna věc, že tady plavou všichni od těch, kteří plavou pouze pro radost, pro rehabilitaci, nebo jenom prostě proto, že mají volno. Pak jsou tady lidi, kteří jsou sportovci, výkonnostní a mají ambici jednou třeba něco vyhrát, a pak jsou tady i špičkoví sportovci, kteří dosáhli ve světě i pro tuhle zemi jako na vysoké mety a mohou se stát třeba pro někoho vzorem, ale taky ne. Pobyt na strakonickém bazéně ale samozřejmě není jen o plavání. Je to i o té partě určitě. Po roce se tady zase potkáme s různýma lidma, kterými se třeba rok nevidíme, takže tohle je příležitost určitě.
Na křižovatce u kina Oko je v těchto dnech velmi rušno. Důvodem je zúžení vozovky na mostě Jana Palacha pouze do jednoho pruhu. Toto omezení způsobuje zejména v době mezi 13. a 16. hodinou dopravní komplikace. Auta se nemohou do jednoho pruhu srovnat a proto zůstávají často stát na svých místech, i když na semaforu svítí zelená. Kolony se tvoří především směrem k teplárně a přesahují mnohdy i celou ulici Komenského. Doporučujeme proto řidičům, aby v krizových hodinách využili pro průjezd městem jinou cestu. A jsme u sportovních zpráv. Nevšední zážitek si odnesli především hokejoví fanoušci, kteří navštívili 20. července zimní stadion ve Strakonicích. Konala se zde autogramiáda brankáře a odchovance strakonického hokeje Alexandra Saláka, který v nadcházející sezóně obleče dres zámořského klubu Chicago Blackhawks. Mimo jiné také povyprávěl o svých zahraničních angažmá ve Švédsku, Finsku a Americe a dal pár dobrých rad mladé generaci. Zajímavostí je, že Alexandr Salák je již druhý brankář ze Strakonic, který si zahraje prestižní NHL. Tolik gólmanů do zámořské soutěže poslali pouze extraligové Pardubice. Nohejbalisté ze Strakonic ani o prázdninách nezahálejí. Ti dospělí slavnostně otevřeli nově oplocené hřiště ve strakonické čtvrti Habeš a malí sportovci pilně trénovali na letním soustředění v Radomyšli. Ještě před 6 lety se ve Strakonicích hrála nohejbalová extraliga. Ta tu vydržela zhruba 3 roky. Poté začal pomalu nohejbalový areál chátrat a místo nejvyšší soutěže se zde hrál krajský přebor. V poslední době, když přišly prudké deště, nedalo se na hřišti v Habeši vůbec sportovat. A protože strakoničtí nohejbalisté by si přáli návrat do vyšší soutěže, rozhodli se hřiště opravit. Nejprve se muselo začít s odvodněním okolo sportoviště kvůli bezpečnosti jak nohejbalistů, tak ostatních sportovců, kteří si sem chodí zahrát například tenis. Takže tím se to splnilo ten cíl, že de facto voda odchází, se udělá drenáž, která odchází teď pryč, a letos se nám ani jednou nestalo, že by bylo hřiště nezpůsobilý. Poté následovala výměna rezavého plotu za nový. Sportovcům se podařilo získat grant z Jihočeského kraje ve výši 50 tisíc korun. Město Strakonice přispělo částkou 80 tisíc a z oddílové kasy TJČZ Strakonice šlo na výstavbu nového plotu dalších 70 tisíc korun. Oplocení se dělalo z důvodu, aby se bylo lepší sportování, že jo, aby určitě přitáhlo to i nový hráče, nový lidi a hlavně mládež, protože mládež, ta je klíčem dneska k úspěchu. Mládež není a takhle si myslíme, že budeme mít více členů v oddílu a tak znovu opakuju, tu mládež, a to bychom chtěli. To je naším cílem. Právě nohejbalová mládež na začátku července pilně trénovala na letním soustředění v Radomyšli. Konkrétně pro 11 žáků SKP Strakonice připravili trenéři Vladimír Babka, Martin Šíma a Michal Nepodal 5 dní plných sportu a zábavy. A že to není jenom čistě o nohejbale to soustředění, že si chodíme i koupat, hrajou tady petang, tenis, já nevím, karty jsem tady viděl, že včera hráli, mají tady teda i videohry, které jim trošičku omezujeme. A je to spíš pro ně, aby jsme je tak nějak dotlačili k tomu, aby sami si zkusili občas ve volném čase do toho balonu kopnout a nejenom v čase tréninku. Žákovský oddíl při SKP Strakonice funguje více jak rok. Na podzim opět proběhne nábor dětí ve věku 7 až 11 let. My to pojímáme ne čistě nohejbalově, ale snažíme se rozvíjet veškeré dovednosti těch dětí, nejenom pro nohejbal, ale pro všechny sporty. Rozloučíme se pozvánkou do letního kina. Největší hity amerického zpěváka a skladatele předvedou Johnny Cash Revival. Kulturní středisko si pro vás přichystalo i pořádnou dávkou rock'n'rollu v podání kapely Carlos and His Coyotes. Akce se koná v sobotu 30. července od 20 hodin. A to je od nás ze Strakonic všechno. Mějte se hezky a na viděnou.